Já bych chtěl dneska, aby jsme mohli se podívat do Božího slova, aby jsme mohli vnímat, co Boží duch dneska bude chtít mluvit k nám. Na počátek bych se chtěl pomodlit a prosit Pana, aby on nám dal takového vnímavého ducha. Ať to slovo, které dneska budeme mluvit, ať by mohlo zasáhnout srdce. Pane, tak tě prosím, dej, aby tvůj duch mohl dneska zasahovat naše srdce tím, co ty budeš chtít mluvit k nám. Amen. Chtěl bych, aby jsme mohli se dneska chvíli zabývat myšlenkou toho, co to znamená sloužit Bohu. Možná takové jednoduché, možná mnozí řeknou, no to vím, ale právě proto, že to je jednoduché a mnozí řeknou, no to vím, tak právě proto bych chtěl, aby jsme se mohli na to podívat. Asi odpověď by byla jednoduchá, že něco dělám, tam jsem u dětí, tam jsem u dveří, tam dělám to, tam pomáhám to, tam pomáhám to. A teoreticky by ta odpověď mohla být správná, že to nějakým způsobem je služba Bohu. Ale já bych chtěl, aby jsme se dneska mohli podívat na to trošičku hlouběji, a možná se podívali na nějakou podstatu toho, z čeho ty všechny věci, o kterých jsem teďka mluvil, mají vycházet. Protože někdy to tak je, že prostě lidé chápou nějaké věci, dělají nějaké věci a říkají si, Bože, tak hele, dívej se, tyhle věci dělám pro tebe a očekávám, že ty nějakým způsobem zhodnotíš tu moji práci. A když jednou se postavím před tebe v nebi, tak mi řekneš, super, bylo to dobré. Možná, já nevím, já nejsem Bůh, ale to, co chci dneska říct, je trošičku víc, než jenom to, o čem jsem mluvil. Jinými slovy, nemyslím si, že ani ty, ani já, že bychom si nějakým způsobem nebe dokázali koupit tím, že tady budeme něco dobrého dělat. A je to super, že děláme. A já nechci ani jedním slovem proti tomu nic mluvit. Ale chtěl bych, aby jsme se podívali na to, co to znamená sloužit Bohu. Co to znamená, když někdo řekne, že chce sloužit Bohu. Na začátek bych přečetl stovkový žálm, nebo setný žálm, nebo já nevím, jak to říct lépe. Prostě žálm 100. To je takový krátký žálm, nemusíte se bát, že budeme číst dlouho. Je sice pravda, že mám dneska více míst z písma, které budu číst, ale ne všechny si musíte nutně se mnou hledat. Stačí, pokud si děláte poznámky, že si to můžete jenom poznamenat. Takže ten žálm 100 budu číst od prvního verše. Žálm k díku vzdání. Hlahol Hospodinu celá země. Radostně služ Hospodinu, vstupte před jeho tvář s plesem, vězte, že Hospodin je Bůh, on nás učinil a ne my sami sebe. Jsme jeho lid, ovce, které pase. Vstupte do jeho domu s díku vzdáním a do nádvoří jeho s chvalospěvem. Vzdávejte mu chválu a dobrořečte jeho jménu. Neboť Hospodin je dobrý, jeho milosrdenství je věčné. Jeho věrnost do všech pokolení. Takže radostně služte Hospodinu. To je nějaký žálm, který je připravený pro děkování v chrámu, nebo který je připravený pro to oslavovat Boha. A tady je napsané, že máme radostně sloužit Bohu. Víte, když chci mluvit něco o tom, co to znamená sloužit Bohu, tak bych chtěl udělat takovou trošku exkurzi do dějin a podívat se do písma na některé místa, které s tím mají spojitost, aby jsme pochopili něco, co vám chci vysvětlit. Možná, že zpočátku to nebude dávat smysl, ale chtěl bych, aby každý jeden z nás mohl uvidět ty spojitosti a souvislosti té služby. A začnu Mojžíšem. Mojžíš byl člověk, kterého Pán Bůh povolával k tomu, aby z egyptského zajetí mohl vyvést izraelský národ. Izraelité skončili v Egyptě a
tam se rozmnožili, tam se rozrostli, v Egyptě pak byli velmi silně utlačováni a Bůh vyvolává nebo povolává Mojžíše k tomu, aby tento boží národ, tento boží lid, který si Bůh vybral, aby ho vyvedl z Egypta ven z toho otroctví a dal jim zaslíbenou zemi. A samozřejmě to Mojžíšovo povolání bylo takové hodně specifické. Nejdřív žije nějakou dobu na faraonově dvoře a pak prostě musí utíkat z Egypta pryč, protože ta jeho touha tam byla sice a chtěl ty Izraelity vyvést, ale nějak se to celé zvrtlo. A on 40 let bydlí někde v Madianské poušti a tam se oženil, tam je pastýřem a teďka se najednou na té poušti setkává s Bohem. A přesně toto místo chci dneska přečíst. A tam ho Bůh na té poušti znovu povolává a posílá ho zpátky do Egypta. Exodus 3.12 je napsáno. Bůh mu odpověděl. Já budu s tebou. A toto ti bude znamením, že jsem tě já poslal. Až vyvedeš tento lid z Egypta, budete sloužit Bohu na této hoře. To je zvláštní. Pán Bůh říká, dobře Mojžíši, já ti dám znamení. Já tam půjdu s tebou a ty až vyvedeš tento lid, tak na této hoře budete mi sloužit. Víte, na první pohled takové divné znamení. Ale Mojžíš věděl, že to je nemožné znamení. Protože v Egyptě v té době bylo možná kolem 1 milionu Židů. A ta cesta na tu Midianskou poušť mohla trvat třeba 40 dní. S těma všema dětskama, s tím vším, přes tu poušť, kde nebyla voda, kde nebylo nic. A tak si dokážu představit, jak Mojžíš říká, za prvé, to je nemožné, aby jsme tu přišli, že jo? A za druhé, jak sloužit? Co se stalo, když se naplnilo toto boží slovo? Protože oni skutečně byli Bohem dovedeni až k téhože boží, na které prostě potom pán Bůh se setkává znova s Mojžíšem. Co se tam stalo? Pomíneme celé to období, kdy vycházeli z toho zajetí, kdy procházeli přes Rudé moře a podívejme se na to místo, kdy oni přicházejí pod tu boží horu. Tady je napsáno, že pán Bůh říká, že znamení bude, že tady mi budete sloužit. Vidíme, že první část toho znamení se naplňuje, oni tam skutečně došli k téhože. Bůh tam dává svůj zákon, dává přesný náčrt celého svátostánku, včetně nejsvětějšího místa, dává přesný náčrt truhly smlouvy, dává přesný náčrt toho, jak ty věci mají fungovat a taky dává boží duch moudrost těm, kteří to stavějí. Tam na té poušti. A co se děje? Tam na té poušti začínají sloužit Bohu. Jak? Obětují? To znamená, očišťují svoje hřichy, že jo? Obětují, to znamená, dávají Bohu. A jelikož tam bylo i svatyně nejsvětější místo, tak vzdávají mu slávu. Ale víte, co je zvláštní? To všechno mohli dělat až teprve tehdy, když Bůh přišel a sestoupit do toho místa. Pokud bychom se podívali do Exodusu, do 40. kapitoly, tak ve 34. verši tam je psáno, když oni to postavili, celý ten svatostánek a všechno připravili, tak když začali jakoby uctívat Boha, tak tam je napsáno, tu oblak zahalil stan setkávání a příbytek naplnila Hospodinova sláva. A Mojžíš nemohl přistoupit ke stánku setkávání, nebo nad ním přebyval oblak a příbytek napalňovala Hospodinova sláva. Přijměme si, přichází Bůh doprostřed izraelského národa, protože mu postavili místo, kde mohl být, přichází doprostřed nich a oni ho začínají uctívat. Naplnění toho, co Bůh řekl. Tady mi budete sloužit.
oni začínají mu vzdávat chválu, obětují a tak dál. A ta Boží slava je tak silná, která tam sestupuje, že dokonce Mojžíš, který by se dalo říct, že předtím nahoře přímo s Bohem komunikoval, a je napsáno, že to byl jediný člověk, který s Bohem takto mluvil, tam nemůže do té Boží přítomnosti jakoby vstoupit. Není schopen. Ne, že by nemohl, ale jeho tělo není schopno toho. Boží přítomnost přichází mezi izraelský národ. A oni mu začínají sloužit. Ale dějiny šly a bylo to tak různě v těch dějinách, až to došlo k Davidovi. Oni dostali zaslíbenou zemi a v zaslíbené zemi mohli být, mohli přebývat. Ale víte co? Stále ta služba Bohu byla takovým otáznikem. A David, když se stal králem, tak první myšlenka, kterou měl, byla, já budu muset Bohu postavit místo. A když budete číst žálmy, tak je zvláštní, že David mnohé žálmy píše, ale všechny píše s takovou myšlenkou, jako by už byl chrám postavený. To znamená, David ve svém srdci měl absolutní víru toho, že ten chrám pro Boha jednou bude stát. A píše žálmy, raduji se, když půjdu do Božího domu. Já nevím, co všechno. Mnohé, mnohé místa nám ukazují, jako by David ve svém duchu viděl chrám. V té době ještě nestal. A Bůh nakonec říká Davidovi, ty jenom připravíš věci a chrám bude stavět až tvůj syn Šalamoun. A skutečně Šalamoun staví Bohu chrám. Staví chrám a je to určitá kopie toho, co bylo na té poušti, akorát ve velkém. Staví chrám velmi zvláštním způsobem, Bůh mu žehná. A pak, jak je to všechno postavené, jak je truhla smlouvy vnesena do toho chrámu a je tam prostě na svém místě, tak Šalamoun žehná tomuto chrámu. Tak Šalamoun pozvedá svoje ruce, modlí se a vyprošuje opět Boží milost a Boží přítomnost. A když budeme číst druhá Paralipomenum 7.1, tak tam je napsáno, když Šalamoun dokončil svoji modlitbu, sestoupil z nebe oheň a pohltil zapálnou oběť i díly obětního hodu a dům naplnila Hospodinova sláva. A kněži nemohli do Hospodinova domu vstoupit, neboť Hospodinova sláva naplnila Hospodinův dům. A všichni Izraelci viděli sestupující oheň i Hospodinovou slávu nad domem, klesli na dlažbu, tváři k zemi, kláněli se, vzdávali chválu Hospodinu, protože je dobrý a že jeho milosrdenství je věčné. Všimněme si, co se opět stálo, když oni připravili to místo, když připravili ten první stánek na poušti, to bylo něco, co přenášeli z místa na místo. To bylo takzvaný putovní chrám, by se dalo říct. Ale teďka Šalamoun staví pevný chrám. To znamená něco, co už není putovní. A opět, když je postavený, tak sestupuje Boží přítomnost, až tak silně zespadne oheň, který pohltí nejenom obětní zapálné, ale i díly obětního hodu. To znamená i něco z toho, co oni už měli připravené pro lidi. Takže ten oheň musel být velmi, velmi mocný. A víte co? Opět to je o tom, že celý lid pádá na kolena a začíná chválit Boha. Začíná jich chválit a vyvyšovat jeho jméno. Takže co se děje? Opět se otevírá cesta k tomu, aby lid mohl sloužit Boha. Protože do té doby, než měli ten chrám, tak to zkoušeli různým způsobem, že jo, nejdřív byli soudci, to nějak nefungovalo, pak přišli na to, že možná by byl dobrý král. S tím králem to tež bylo takové, že Saul prostě nějak nedokázal naplnit tu Boží vůli. Ale pak přichází David a David okamžitě ví, co potřebují. My potřebujeme chrám, aby jsme mohli sloužit Bohu. A tak prostě nakonec se to naplňuje a je zvláštní, že vždycky musela přijít ta Boží přítomnost, aby ten chrám měl svoji sílu toho, že tam je Bůh mezi něma.
Znamená, oni mohli postavit něco, pokud by nepřišla Boží šekina, jak někteří teologové tomu říkají, tak by to bylo zbytečné. Tak by prostě to nedávalo smysl. Ale ten smysl vždycky byl v tom, že sestupuje Boží sláva a lidé prostě padají na kolena a začali vzývat jeho jméno. A je zvláštní, že když budeme číst potom 2. Paralipomenon 38, 30. kapitola 8. verš, tak tam prostě Pán Bůh mluví takové slovo. Nyní nebuďte tvrdošíjní jako vaši otcové, poddejte se Hospodinu, přijděte k jeho svatyni, které navěky oddělil jako svatou. Služte Hospodinu svému Bohu a jeho planoucí hněv se od vás odvrátí. To je zvláštní. To byl nějaký problém toho, že Židé už zase odešli od Boha a prorok říká, poddejte se, běžte k té svatyni a začněte znova sloužit. A ten planoucí hněv se odvrátí. To je zajímavé místo. Zajímavé v tom, že jakoby ukazuje, že ten přímý vliv toho, jak Židé měli vztah k té svatyni, jakým způsobem tam byli nebo nebyli a vzdávali mu dík, vzdávali mu slavu, měl absolutní vztah k tom, jak se jim dařilo. Jestli dobře nebo špatně. Izraelité to měli tak, že 3x za rok každý se musel jít ukázat do toho chrámu a vzývat tam Boží jméno. 3x za rok, to byla ta podmínka, kterou jim Bůh dal, musel jít do chrámu a vzývat tam Boží jméno. A tady prorok říká, udělejte to a budete vidět, že jeho planoucí hněv se od vás odvrátí. Jakoby chtěl říct prostě právě proto, že schází vám to, abyste uctívali Boha, vyprovokovalo Boha k tomu, že se začal na vás hněvat. To je zajímavé. Jakoby ty věci měly takovou zvláštní souvislost. A samozřejmě Židé to nevždycky dělali, že? A nakonec je musel rozehnat a vyhnal je úplně pryč z toho území a odvedl je jedni do Asyrie, jedni do Babylonu. A 70 let byli Židé v zajetí. A víte co, když končilo to židovské zajetí po těch 70 letech, tak najednou je zpátky exodus Židů do Izraele. Zpátky prostě se navrácejí, ale to je zajímavé, jakoby byl důvod toho, že Židé po 70 letech šli zpátky do Izraele. Jestli jste někdo nad tím přemýšleli, proč oni se mohli navrátit zpátky do Izraele nebo do Jeruzaléma? Proč mohli jít zpátky a být na tom místě, z kterého před 70 lety je někdo odvedl? Esdraž 1.1. V prvním roce vlády Kýra, krále perského, se splnilo slovo Hospodinovo, které mluvil ústy Jeremiáše. A Hospodin vzbudil ducha perského krále Kýra, že dal po celém svém království rozhlásit a také zapsat. A teďka poslouchejte co. Toto právě Kyros, král persky. Hospodin nebes mi dal všechna království země a mě pověřil, abych mu vybudoval dům neboli chrám v Jeruzalémě, který je v Judsku. Všimněte si, jakoby byl důvod toho, že Židé se měli navrácet. Jakože se králi zželelo, že tam nějaké lidi odvedl do zajetí? Vůbec ne, o tomu vůbec nešlo. Ale ten důležitý důvod byl v tom, že říká, mi Bůh kázal, že potřebuje, aby znova byla postavena svatyně v Jeruzalémě a aby on mohl být uctívaný. Protože tam v Jeruzalémě může být Bůh uctívaný. To je zajímavé. A král říká Židům, kdo chcete, můžete jít zpátky. Ale podmínka je, že budete stavět svatyni. Já ji zaplatím a zaplatili velmi štědře, nic malého, dokonce jim zabezpečil, že tam můžou jít a že dostanou všechno, co budou potřebovat. Proč? Protože jako mu bylo líto, že je někdo odvedl jeho nějaký předek? Vůbec. Protože řekl, mi Bůh kázal, že se musí postavit svatyně. Že Bůh musí být dále uctívan v Jeruzalémě. Dokonce dal
oběti pro to, to znamená stříbro, zlato pro tu svatyni a obětní nějaké ty zvířata. Všechno možné. Dokonce dal příkaz, že musí všichni lidé z toho království každému Židovi, který bude odcházet, dát tolik, co jenom může unést, aby mohli jít do Jeruzaléma stavět svatyni. Z těch všech Židů, kteří odešli, se asi 40 tisíc nakonec rozhodlo, že se vrátí, protože mnohým se dobře bydlelo v tom zajetí a tak už se nechtěli vrátit zpátky. A ti, kteří přišli, tak stejně ještě, když viděli, že tam jsou problémy, tak svatyni nestavěli, že jo. Postavili si svoje domy, no a pak musel přijít prorok Ageus, prorok Zachariáš a zase je napomínat a říkat, tak to důležité, proč jste přišli, je stavět svatyni a ne svoje domy a tak dál, že jo. A tak můžeme vidět, že ta podstata toho, že si Pán Bůh vybral svůj národ, byla ne proto, že se mu ti Židé líbili, a že si říkám, ti Židé jsou takový celkem pěkný, ten jejich předchůdce Abraham, ten byl můj dobrý přítel, ale proto, že chtěl, aby byl někdo, kdo bude uctívat jeho jméno, kdo bude vyvyšovat jeho jméno, kdo bude chválit, kdo ho bude uctívat, kdo mu bude dávat, zdávat chválu, kdo bude prostě tím, který bude sloužit Bohu. To je zajímavé. To je velmi zajímavé. To je podstata. Můžeme si všimnout, že kdysi to bylo tak, že v nebi, když byl ještě Lucifer a byl andělem, tak byl šéfem všech těch, kteří měli sloužit Bohu. Byl šéfem všech chvaličů, by se dalo říct. Že? A tak když strhl celou tu část z nebe, tak jako by Pán Bůh hledal, jak zaplní ten prostor. A říkal, já si povolám. A tak si povolal. Jenže starý zákon byl starý zákon a Pavel píše Židům, že nemohl naplnit ten prostor. A tak přichází Ježíš. Přichází Ježíš, aby něco naplnil. A už v Janovi, hnedka na počátku, Jan to je evangelium, které se říká, že je psáno primárně křesťanům a proto je trošku odlišné od těch předešlých třech, ne v obsahu, ale ve způsobu podání. A hnedka ve druhé kapitole, v 19. verši, tam Ježíš říká takovou věc. Stojí před chrámem, před tím posledním, o kterém jsme mluvili teďka, protože ten stál v té době Ježíše, a říká tam 2.19 Jan, zbožte tento chrám a já ve třech dnech jej postavím. A to byl šok. Protože Židé věděli, kolik let trvalo, než když si jejich dědové tento chrám postavili. A teďka přichází Ježíš a říká, hele, tak ho zbožte. A já ho za 3 dny udělám zpátky. Víte, Ježíš už tady ukazuje něco duchovního. Už tady ukazuje určitý obraz toho, co on přišel vykonat. Jakoby postavil něco dál. Jakoby postavil něco výš. V té době lidé skutečně hledali cestu, jak vlastně sloužit Bohu, jak ho uctívat. Když se zamyslíme nad ten moment, jak pan Ježíš se setkává s tou samařskou ženou a samařané byli vlastně lidé, kteří byli nějakým způsobem adoptovaní nebo přivedeni v tom období toho babylonského zajetí, kteří byli přivedeni na to místo, ale potom, když se vrátili Židé, tak jim říkali, hele, s náma nic nechtějte, nebudete mít nic společného, protože my jsme skuteční Židé a vy nejste skuteční. A tak ta samařská žena tam s Ježíšem diskutuje. A říká mu, Ježíši, jak to je? Kde teda máme chválit toho Boha? Mě by to zajímalo, já bych ráda věděla, kde ho skutečně máme uctívat. Protože ti Židé nám říkají, že to je jenom v Jeruzalémě, ale přitom nás tam nechtějí pustit, protože nejsme Židé a naši otcové nám říkali zase, že někde jinde. A když se podíváte do Jana do 4. kapitoly, tak ve 21. verši Ježíš té samařské ženě odpovídá. Věř mi, ženo, že přichází hodina, kdy nebudete ctít otce ani na této hoře, ani v Jeruzalémě. Zajímavé. Ježíš jakoby jde trošku dál v tom, když vysvětluje, co to znamená sloužit Bohu.
V té době, jak on přišel, byl jeruzalémský chrám centrem úctívání Boha. To bylo dané. A Ježíš nejenom, že říká, když ho zbožíte, já ho za tři dny postavím, ale tady samarské ženě říká, ani v Jeruzalémě, ani na této hoře, o které ta samarská žena mluvila. A dál říká, vy uctíváte, co neznáte, a my uctíváme, co známe, neboť spasa je ze Židů. Ale přichází hodina a je již tady, kdy ti, kteří Boha opravdově ctí, nebo mu slouží, budou ho uctívat v duchu a v pravdě. A Otec si přeje, aby ho takto lidé ctili. Bůh je duch a ti, kdo ho uctívají, mají tak činit v duchu a v pravdě. To bylo velmi závažné slovo a ta samařská žena možná v první moment ani nepochopila, co všechno Ježíš řekl. Najednou jakoby doplňuje ty první slova o tom zboření chrámu a začíná ukazovat něco víc, co to znamená, nebo jaká je představa toho, že máme sloužit Bohu. A říkají, víš, ženo, už to nebude ani ta hora, ani Jeruzalém, ale už to bude něco víc. Prostě najednou mění pohled. Ve Skutcích v 17. kapitole ve 24. verši Lukáš píše, že Bůh, který učinil svět a všechno, co je v něm, ten je pánem nebe i země a nebydlí v chrámech, které lidé vystavěli. Najednou jakoby posouvá dál ten princip toho uctívání. Ten princip toho, co to znamená sloužit Bohu. To, co bylo kdysi v tom starém Izraeli, že tam lidé třikrát museli zajít, aby mohli nějakým způsobem uctívat Boha, je najednou posunuto dál. A Ježíš říká, už není třeba, už není podstata toho, aby byl nějaký chrám. Ale podstata je v něčem jiném. Protože už nebydlí v chrámech lidskou rukou postavených. A Pavel v 1. Korinským 6.19 to dovysvětluje úplně jasně, když říká, či snad nevíte, že vaše tělo je chrámem Ducha Svatého? Vy to nevíte? Vaše tělo je chrámem Ducha Svatého, který ve vás přebývá. A jejž máte od Boha, protože nepatříte sami sobě. To znamená, že ten princip toho, co to znamená sloužit Bohu, se posouvá úplně do jiné roviny. V Novém zákoně. A můžeme jít ještě dál, protože ve Starém zákoně jsem vám ukázal, že proto, aby Židé mohli sloužit Bohu, musela přicházet Boží sláva. A musela tam být ta v té nejsvětější svatyni, ta druhá smlouva. V tom třetím chrámu měli problém, protože právě, že tu druhou smlouvu už neměli a tak měli s tím docela trápení. A tam taky už není napsané, že by ta Boží šekina takovým nadpřirozeným způsobem spadla, když ho posvěcovali. Ale všimněme si, že Ježíš i o této věci dobře věděl, že potřebuje ten chrám být naplněný duchem. Protože bez toho ducha ta služba bude nejenom těžká, ale řekl bych, že skoro marná. Že skoro marná. A Jan 7.37, tam Ježíš říká, to byly ty svátky, kdy se vylevala voda. A ten poslední den toho svátku už se ta voda nevylevala. Ten poslední den toho svátku, který měli, už prostě nečerpali Židé tu vodu a nevylevali. A ten poslední den, kdy už prostě nečerpali tu vodu, tak najednou postava Ježíš a říká. Jestliže kdo žízní, ať přijde ke mně a pije. Kdo věří ve mne, proudí živé vody poplynou z jeho nitra, jak praví písmo. To je Jan 7.37 a dále. A to řekl o duchu, jejž měli přijmout ti, kteří v něj uvěřili. Dosud totiž Duch Svatý nebyl dán, nebo Ježíš ještě nebyl oslaven. Všimněme si, Ježíš počítá s tím, že když je svatyně a má to být svatyně, kde se bude uctívat Bůh, kde bude sloužit, kde mu bude mět sloužit, musí tam být duch. Musí tam být duch. Bez toho je ta služba velmi těžkopádná. A tak říká, když už
byl ten obraz toho svátku, že Židé tam vylivají tu vodu a ten poslední den už není, protože už skončil svátek, nebo je končí ten svátek, tak říká, víte co? Já vám řeknu, jak to bude. Z vašeho nitra to půjde. Už nemusíte táhat někde tu vodu, protože vy sami ji budete mít uvnitř sebe. Prostě přijde změna. Ta svatyně už bude jinde. Už nebudete muset nosit do té svatyně, protože z té svatyně to bude tryskat. Taky v den letnice to tak bylo, že jo? Když se podíváme na letnice a podíváme se, když tam byli učedníci shromážděni, je zvláštní, že Ježíš, když odcházel do nebe, tak jim dal jeden absolutní příkaz. Řekl, přátelé, musíte počkat na to, až sestoupí Duch Svatý. Nemůžete odejít z Jeruzaléma, dokud Duch Svatý nepřijde a nezačne vás naplňovat. To je absolutně důležité, aby ten chrám mohl být plný ducha, aby ta šekina mohla přijít. Tam bylo 500 lidí, kterým to Ježíš říkal, když byl zvedán vzhůru. 500 lidí tyto Ježíšové slova slyšeli. Víte, kolik jich bylo v té horní místnosti? Jenom 120. Někteří říkají, že se tam víc lidí nemohlo vejít. Já nevím, já jsem tam nebyl, ale myslím si, že by to šlo udělat. Každopádně ten zbytek si možná řekl, tak čekáme už 5 dní, 6 dní, 7 dní a nic se neděje. Prostě už nemůžeme déle čekat. Kdo ví, jak to ten Ježíš myslel? Možná jsme ho špatně pochopili. A tak těch, kteří vydrželi do toho 10. dne, bylo jenom 120. 380 prostě nevydrželo. Nebo nemohli z nějakého důvodu. Ale na 10. den sestupuje Boží duch a tuto svatyni naplňuje svojí přítomnosti. Ta Boží šekina přichází a naplňuje ten chrám. Když se podíváte do skutku, do 2. kapitoly, tak tam je napsáno, náhle se strhl hukot z nebe, jako když se žene prudký vichr a naplnil celý dům, kde byli. A ukázali se mi jakoby ohnivé jazyky, rozdělili se a na každém z nich spočinul jeden. A všichni byli naplněni Duchem Svatým a začali ve vytržení mluvit jinými jazyky, jak jim duch dával promlouvat. A pak tam je napsáno, že ti lidé viděli, že oni chválí Boha a mluví ty velké boží věci, kteří rozuměli těm jazykům z těch jiných zemí a kmenů a národů, co tam byli. Zajímavé. Opět přichází Boží duch a co se děje? Církev začíná velebit Boha. Církev začíná slávit Boha. Akorát, že už to není jenom jeden nějaký chrám, ani putovní, ani pevný, ale jsou to stovky a pak tisíce chrámů, v kterých je najednou oslavován Bůh. V kterých je najednou oslavován Ježíš Kristus. V kterých najednou se může něco takového dít, co kdysi se mohlo dít jenom někde. Úžasné, to je úžasné. Takže můžeme vidět, že ten Boží duch byl absolutní podmínkou pro to, aby v tom chrámě mohlo se uctívat Bůh. Aby ta služba Bohu mohla být reálna. A apoštolové to věděli a potom dokonce, když vybírali nějaké lidi do těch praktických služeb, o kterých jsem mluvil na počátku, tak je zvláštní, že ten výběr nedělali tím způsobem, že by řekli, no potřebujeme někoho, kdo je schopný a tak dál. Ale ten první důvod byl, potřebujeme někoho, kdo je plný ducha. Někoho, kdo je plný ducha. Skutky 6.3. To znamená, věděli, že všechny další služby, které budou v té církvi, musí vycházet z té první služby, která je, že ten člověk bude člověkem, který uctívá Hospodina. Z celého svého srdce, protože je plný ducha. V tom starém zákoně jsem vám ukázal, že vždycky, když přišel Boží duch, tak lid padal na tvář a vzdával Bohu slávu. Když přišel Duch Svatý v skutcích, tak můžeme vidět, že to, co se dělo, bylo, že všech 120 začalo chválit Boha, vzývat jeho jméno, uctívat ho jako pána a krále.
A učedníci říkají, pokud budeme potřebovat někoho dalšího pro nějakou službu, tak to bude to základní kritérium, které budeme mít. Potřebujeme lidi, kteří jsou plní ducha. A teďka vám chci ukázat ten pohled z vesmíru. Víte, někdy to je tak, že to je pohled nás do vesmíru, nebo do nebe, a teďka vám chci ukázat ten pohled z nebe. Aby jsme mohli vidět také tu opačnou situaci. Jak to vidí Bůh? Když se podíváme do Izajáše, do 6. kapitoly, tak tam Duch svatý skrze proroka Izajáše od 1. verše nám odhaluje ten pohled. Nám ukazuje, jak on chce vidět svoji církev. Toho roku, kdy zemřel král Uziáš, spatřil jsem panovníka. Seděl na vysokém a vznosném trůnu a lem jeho roucha naplňoval chrám. Všimněme si. A lem jeho roucha naplňoval chrám. Nad ním, nad Bohem, stali serafové, každý z nich měl po 6 křídlech, dvěma si zastírali tvář, dvěma si zakrývali nohy a dvěma se nadnášeli. A volali jeden k druhému. Svatý, svatý, svatý je Hospodin zástupu a celá země je plná jeho slávy. A celá země je plná jeho slávy. Všimněme si, že je napsáno, že viděl panovníka na trůnu. Víme, že Ježíš je ten, který sedí na trůnu dneska. A tady je napsáno, a lem roucha naplňoval svatyni. Naplňoval chrám. Co to znamená? Kde je chrám? Kdo je chrámem? My, ty a já, před chvilkou jsem to říkal, jsme chrámem Božího ducha. Stále to nevíte, že jste chrámem? Nepatříte sami sobě? A tady je napsáno, lem naplňoval svatyni a celá země byla plná jeho slavy. To znamená, celá země pozvedala svoje ruce a vyvyšovala, chválila a slavila jeho jméno. To, co Lucifer zničil tím, že stáhl tu část těch andělů, kteří toto měli dělat, najednou jakoby Bůh naplňuje tím, že povolává církev po celé zemi. Tisíce, tisíce a miliony svatyní božích, které jsou plné jeho přítomnosti a volají svatý, svatý, svatý Hospodin zástupu. Zajímavé, ale biblické. Bible mi ukazuje, že toto je ta základní služba, z které budou vycházet všechny další. A proto ďábel tak drsně se snažil o to, aby Boží duch nemohl přijít. A proto učedníci tak absolutně nekompromisně, kde přišli, tak zjišťovali, jestli křesťané byli pokřtěni Duchem svatým. Protože věděli, že služba uctívání, že ta základní služba, ke které církev je povolána, bez naplnění duchem bude marná, bude těžká a bude frustrující. A lidé to chvilku budou dělat a pak řeknou, to je zbytečné, jdeme pryč. Proto můžete vidět ve skutcích, kolikrát to bylo, že učedníci prostě tam uslyšeli, že v Samáři přijali slovo. Tak co dělají? No hnedka tam posílají Petra s Janem. Musíte tam jít, protože oni potřebují Ducha svatého. Oni potřebují, aby přišla Boží šekina, která naplní ty chrámy, aby tam mohlo se začít uctívat. Proto je tak důležité i dneska, aby ty a já jsme mohli být plní svatého ducha. Aby ty a já jsme mohli být plní jeho přítomnosti. Aby ty a já jsme mohli dovolit, aby ten Boží duch mohl být v nás. Víte, ale tam je základní podmínka. Na poušti byla, že museli postavit ten chrám. Šalamón ho taky musel postavit. Ti navrácilci z Babylona ho taky museli postavit a musel být připraven. Jednou jeden pastor říkal, že Duch svatý je jako holubice, což to je biblický přirovnání, a že holubice nikdy do hnoje nebude sedat. Takže potřebujeme připravit místo, kde on bude moci sestupovat. Proto, když se stavěl chrám, tak
před vstupem do nejsvětějšího místa byly další dva nádvoří, kde se lidé museli postupně očišťovat. A do toho nejsvětějšího místa už nemohli jenom tak kdokoliv vstoupit. Ježíš tím, jak roztrhl, jak zemřel na kříži a roztrhl tu oponu, tak do toho nejsvětějšího místa připravil cestu. Ale ty obětní oltáře zůstaly. Ty zůstaly. A tak každý z nás si musí uvědomit, že k tomu, aby mohl Duch Svatý přijít, potřebujeme v pokoře jít před něho. Možná vyznat nějaké věci, možná prosit o odpuštění, možná z něčeho činit pokání. A Boží duch je ten, který bude sestupovat. Bude naplňovat a my můžeme začít naplňovat to, co to znamená sloužit Bohu. Myslím, ten základ, protože všechny další věci z něho vycházejí. A když se podíváme do 1. Tesalonickým 5.16, tak tam je napsané, stále se radujte. V modlitbách neustávejte a za všech okolností děkujte, neboť to je Boží vůle v Kristu Ježíši pro vás. A jednou se mi někdo zeptal, jak to tak může být, abych neustále se radoval, pořád jenom se modlil a ještě za všechno děkoval. To je nesmysl. Ano, to může být. Víte, proč to může být? Protože pokud já jsem svatyní Ducha Svatého, pokud ta Boží šekina je v té svatyni, tak mi to ani jinou možnost nedává. Tak to nedává ani jinou šanci. Samozřejmě, pokud odejdu z té svatyně, to znamená, pokud dovolím, že ta Boží šekina odejde z mého nitra, tak pak je hodně možností jiných, že jo? Pak je hodně jiných možností. A když se potom vrátíme zpátky k tomu stovkovému žálmu, tak to můžeme vidět. Už Dávid to prorokuje. Vstupte do jeho brán s díku vzdáním a do nádvoří jeho s chválospěvem. Vzdávejte mu chválu a dobrořečte jeho jméno. Není to to stejné, co je v tom Tesalonickém? Jenom jinými slovy? To je to, k čemu jsme povoláni. To je to, to prvotně a to důležité, k čemu je církev povolána. Čili Bůh tu není pro nás, ale my pro Boha. A to, k čemu církev povolává, je, aby mu vzdala chválu. Všimněte si, ještě zpátky, když se podívám na ten izraelský národ, 1 milion Židů si vyvede z Egypta jenom proto, aby mu na poušti vzdávali chválu. Zajímavé. 1 milion lidí táhne někde na poušť 40 dní. Jenom proto, aby tam postavili svatostánek a tam, aby ho chválili. Neskutečné. Neskutečné. Ale to je náš Bůh. To je náš Bůh. A víme, že Bůh se nemění. Víme, že on je neměnný a že on je stejný. Že on je stejný a dokonce je napsáno, že nedá nikomu svoji slávu. Že je žárlivý na to. Ďábel nebo Lucifer, víte, on když to všechno organizoval a viděl, tak si říká, no to je pěkné, tak já tady mám za to všechno odpovědnost a mě nikdo nepochválí za to. Tady všichni mají chválit jenom Boha. Tak trošičku, kdybyste mě taky za to pochválili, že jo? A stalo se. A tak to důležité, co potřebujeme vědět, je to, jestli je Boží přítomnost v mém srdci. A já bych chtěl, abychom se dneska mohli modlit za to. Pokud není, pokud potřebuješ, aby Duch Svatý dneska sestoupil, otevři se, ale přijď s pokáním a v pokoře před něho. Řekni, stojím tady, pane. Stojím tady. Možná bude něco, co budeš potřebovat vyznat. A já věřím, že Boží duch je mezi náma. Že on bude dneska naplňovat. A to druhé, co potřebuješ, je to otevřít se a uvědomit si, že to základní je, aby jsme jako církev ho mohli oslavovat. Kéž je země plná jeho slávy. A pokud bychom četli Římanům 1. kapitolu, tak víte, co tam je napsané? Že právě proto, že tohle z toho lidé nedělali, tak je vydal na pospas jejich vášním. Právě proto, že ho neuctívali, tak je vydal na pospas jejich vášním.
Čili důsledek hříchu jakoby je jenom proto, že lidé, ať mu mohli to udělat, ať mu mohli vzdát chválu a čest, tak to neudělali. Takže já věřím tomu, že to podstatné a důležité je, aby jsme mohli vědět, že uctíváme, že bychom měli uctívat, že se scházíme proto, aby jsme ho uctívali, aby jsme vyvyšovali jeho jméno. A já teďka chci poprosit skupinu, aby mohla přijít tady. A budeme ještě chvíli ho chválit. A jsem bytostně přesvědčen ve svém nitru, že Boží duch je tady, že chce sestupovat, že chce s některými z vás ještě jednat teďka. Že on chce některé z vás naplnit svojí přítomnosti. Že se chce dotýkat. A já věřím. Já věřím, že nemusíš odejít stejně, jak jsi přišel tady. Že nemusíš odejít stejně. Protože mnohé věci a mnohé problémy ve světle jeho přítomnosti se budou jevit úplně jinak. A budou jiné.